Natáčíš? Aha. Už pojď na zem. Já se bojím. Já tě přitáhnu. Pojď, já tě přitáhnu. Ještě si víc pěkný. Nečekala jsem, že Tak ty nejsiš málo. Ty píš, já tady ani nevylezu. Já půjdu po schodech víc. No tak neděj. Dvakrát, třikrát jsem odlouku. Teď tak má dost, jako. Není málo. A zůstáváš tady, já tě domů nechycet. Ale není to studený.